připraven k odjezdu. Na nástupišti číslo 4, kolej 3, nastupujte do osobního vlaku číslo 5011 společnosti České dráhy ve směru Moravany, Choceň a Česká Třebová, pravidelný odjezd 15 hodin 38 minut. Na nástupišti číslo 1A, kolej 14, nastupujte do osobního vlaku číslo 5339 společnosti České dráhy ve směru Pardubice, Rosice nad Labem, Chrudim a Hlinsko v Čechách, pravidelný odjezd 15 hodin 54 minuty. Osobní vlak číslo 5346 společnosti České dráhy ze směru Hlinsko v Čechách, pravidelný příjezd 15 hodin 42 minuty, přijede k nástupišti číslo 1, kolej 12. Vlak zde jízdu končí. Hlášení o zpoždění. Vlak RG číslo 1011 společnosti RegioJet ze směru Praha hlavní nádraží, pravidelný příjezd 15 hodin 41 minuta, který dále pokračuje ve směru Košice, bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu vlaku bude asi 15 minut. Upozorňujeme cestující. Ohlášené zpoždění se může změnit. Vážení cestující, omlouváme se vám za zpoždění vlaku. Express číslo 126 Bečva společnosti České dráhy linky X2 ze směru Žilina přijede k nástupišti číslo 3. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 15 hodin 38 minut. Hlášení o zpoždění. Vlak RailJet číslo 76 Antonín Dvořák, společnost České dráhy. Pravidelný odjezd 16 hodin 12 minut bude opožděn. Předpokládané zpoždění příjezdu a odjezdu vlaku bude asi 10 minut. Pardubice, Rosice nad Labem, Hradec Králové, Hlavní nádraží a Jáchymov, pravidelný
kolem nástupiště projede vlak.